hezké, dobré odpoledne. Taikola Kolbruntál, jezdec Timer. Čtyřku super favorit tohoto dostihu Skáter s jezdcem Snitkovským, tedy s vítězem loňského ročníku Velké Pardubické. 7:5 doslova desetinový favorit ceny Paramo. 5 potom host z Francie, Rudy Koby. V sedle bude český jezdec Pavel Vítek, 6:1 mohl by překvapit. A 6 Hebron ze stáje Hotel u Tří lvů s jezdcem Láškem, rovněž 6:1. Tolik tedy stručné vizitky. Ono, tradiční Go, posílá 6 účastníků do dostihu na 4300 metrů. Takže zprava Skáter, Navarila a Hebron, za nimi Rudy Koby, Kazan a na posledním místě Skevič. Nyní jde do vedení Hebron, který zde vyhrál v září dostih pro nezvítězivší. Bylo to ovšem také jeho jediné placené umístění. Je stálý hostem pardubických dostihů, letos vyběhal pouhých 10 500 korun. Čili černožluté pruhy je zcela Láška v sedle Hebrona. Na špici na druhém místě Skáter, kterého musí jeho jezdec Snitkovský zatím držet, protože Skáter by určitě šel velice rychle dopředu. Prostřed potom v oranžovém dresu jezdec Timer v sedle Navarily. Čtvrtý Rudy Koby, na pátém místě Skevič, na šestém potom Kazan. Oni se poprvé představují divákům před tribunami. Zavedení horkého favorita, desetinového favorita Skátera. Oni najíždějí na malý vodní příkop. Skáter, Navarila, Rudy Koby, Hebron, Skevič a Kazan s jezdcem Hlaváčkem trochu ztrácí. Ten letos ze 6 startů vytěžil 3 umístění, ale měl také 2 pády. Nejlépe dopadl 4. v srpnu na provinčním závodišti v Tochovicích, dostihu na 3600 metrů. Ovšem Kazan by neměl promluvit do pořadí v tomto dostihu. A dokonce se dívám, že Kazan byl někde v průběhu dostihu svým jezdcem Hlaváčkem zadržen, takže v celém kurzu zatím pokračuje pouze 5 koní. Skáter stále ve vedení, na druhém místě Navarila, na třetím trochu tajemný Rudy Koby, čtvrtý Hebron a Skevič, která se narodila za mořem, tedy ve Spojených státech a má americko-francouzské rodiče, zatím na pátém místě je svěřenkyní trenéra inženýra Václava Chaloupky. Sami vidíte, že steeplechase skoky, které jsou připravovány speciálně pro klasickou steeplechase, jsou doslova homogenní. Právě to se učí pořadatelé pardubických dostihů od anglického družebního města Doncaster, kam velice často jezdí na pozorovanou. Koně jsou v této chvíli za lesíkem, za chvíli nám vyběhnou a ve vedení překvapivě francouzský Rudy Koby, který akceptuje tempo, velice rychlé tempo Skátera. Navarila je třetí, to je outsider dostihu. V Pardubicích se jí navíc moc nedaří. Letos tady ještě nebyla ani jednou za peníze. To je ten oranžový desk s černými hvězdami. Jezdce Timera, startovní číslo 3. Rudy Koby, 5 na druhém místě, Skáter třetí. Sami vidíte, ale držen jezdcem Snitkovským, i když teď tam měl Vladislav Snitkovský veliké problémy. Čtvrtý zůstává Hebron a na pátém místě Skevič. Koně půjdou po druhé tribunní skok. Diváci tedy uvidí, v jaké jsou jednotliví účastníci tohoto dostihu v kondici. Navarila zatím překvapivě vodí tento 4300 metrů dlouhý dostih. Rudy Koby sekunduje velice dobře, Skáter je třetí, Hebron na čtvrtém místě a Skevič, pětiletá Ryska, už asi akceptovat tempo dostihu nebude. Navarila je obrovským překvapením zatím tohoto dostihu, když do cíle ještě pár metrů chybí. Skáter jde teď velice rychle kupředu, Rudy Koby třetí, Hebron na čtvrtém místě. Otevřený příkop nedělal problémy, uvidíme, jestli se s ním vypořádá Iskevič. Ano, je to tak, takže nic nového. Skáter na druhém místě, Rudy Koby na třetím, Navarila. Dovolil bych si typovat, že se bude v cíli rozhodovat mezi dvojicí Skáter, Rudy Koby. Těžko Navarila promluví do pořadí o první dvě příčky. Hebron už také beznadějně čtvrtý. Skevič, ten nosí koncová světla, takže ve vedení Skáter tam měl problémy. Problémy jezdec Timer s Navarilou. Hebron čtvrtý,
a Skevič na pátém místě. Takže Skáter ze stáje trenéra Františka Holčáka, Konet plus Praha s Vladislavem Snitkovským. Už jsem to říkal, že tento Rus je vítězem loňského ročníku Velké Pardubické v sedle Erudita a za ním francouzský Rudy Koby, šestiletý ryzák francouzského trenéra Barbra s Pavlem Vítkem v sedle, tedy se synem Františka Vítka, který dokázal dvakrát vyhrát Velkou Pardubickou v sedle Korana a Mocné. Poslední překážka, Rudy Koby tam vybočil, což se může nevyplatit, protože Skáter zvolil velice dobrou stopu, Pavel Vítek v sedle Rudy Kobyho se ohlíží a už neakceptuje tempo vedoucího Skátera. Skáter v sedle s Vladislavem Snitkovským vyhraje v ceně Paramo a doběhne si pro 105 000 korun. Rudy Koby pohodlně na druhém místě, daleko, daleko za ním potom třetí Navarila s jezdcem Timerem, což je ale velice solidní umístění pro tohoto outsidera. Čtvrtý nakonec Hebron s jezdcem Láškem. Hebron je v tréninku Františka Horáka a pátá Skevič s žokejem Zdeňkem Koplíkem. Toto je vítěz Skáter, který měl exkurs kůň z Ruska.